Ty vole, čepici, jo? Si děláš prdel, ne? No, tak ať si. No, dobré, já jsem byl v kupání. Tak, ty se hrát. Bylo to tak, že já bych měl dělat vlázy, když bych tam byl to. Koko. Dobré. Jo, tak jako je, ale já to nejde, ten zima. Ale vole, musíš jít vybrat tu.
Gracias.
Daniela, já jsem to udělala v letě, já to mě rozhodnou, až srdce, se to udělala Thank you.